Dobrý den, dámy a pánové, startuje další díl podcastu Slovo má. Díky, že koukáte nebo že posloucháte. Mým dnešním hostem je Jiří Dvořák. Jirko, dobrý den. Dobrý den, Petře. Jirka podniká od roku 2000, nejprve působil na volné noze a v roce 2015 stal u zrodu společnosti Parité Pro, která se zabývá poradenstvím při prodeji malých a středních podniků. Před rokem potom spustil web Prodáváme firmy.cz, který radí především těm mikro a malým firmám s celým prodejním procesem. Jirko, možná ještě než se dostaneme vůbec k tomu, jakým způsobem třeba ti majitelé měli uvažovat nad prodejem vlastní firmy, a jestli to je dobrý nápad nebo špatný nápad, tak mě zajímají ty vaše začátky. Proč zrovna poradenství a proč zrovna tímhle směrem? Já jsem se několik let předtím, než jsme založili Parité Pro, zabýval poradenstvím, hlavně teda v oblasti investic, a setkávali jsme se se spoustou podnikatelů, majitelů firem, a tohle byl způsob, kdy jsme zjistili, že dospějí na konec své podnikatelské kariéry a budou přemýšlet, co s tím podnikem udělat dál. A protože se manželka pohybovala v této branži, tak to vedlo už jenom k tomu, že jsme teda založili vlastní společnost a začali jsme těm podnikatelům radit. A co je pro vás třeba podnikatelský, pokud s těmi podnikateli zase pracujete, nějakou výzvou, kterou třeba řešíte? Nemůžu říct úplně, co je výzvou, ale výzvou je vždycky ten obchodní případ dotáhnout do zdárného konce a učinit toho majitele šťastného, že tu společnost dobře prodal, v podstatě dobře předal a zakončil tak tu svou podnikatelskou kariéru, alespoň pokud mu teda ta situace dovolí okamžitě z té společnosti odejít, což se samozřejmě nečasto stává, protože nějaký kontrakt, nějaký závazek toho tu společnost předat a spolu podílet se ještě na jejím provozu tam vždycky je, ale je to otázka půl roku, roku, dvou let třeba, než se stane, doufejme, spokojeným důchodcem. Bývá na konci toho prodeje vždycky štěstí na straně toho podnikatele, jak jste o tom mluvil? Ve spoustě případů bývá na konci toho celého procesu úleva, protože je to jako relativně dlouhý a náročný proces, a v tu chvíli ti majitelé vědí, nebo už vědí, kdo je ten kupující, už vidí, jaké kroky se tam po tom převzetí začínaly dít, takže můžu říct, jako, že tam štěstí je, protože občas nám majitelé zavolají a říkali, že to přišlo v pravou chvíli, že konečně můžou dělat to, co dělat chtěli, a že vidí, že se té společnosti daří, takže to berou opravdu jako zdárné zakončení. Možná ten proces toho prodeje jako takového, pojďme se na něj podívat trošku zblízka. Co třeba nejčastěji řešíte, nebo kdo za vámi nejčastěji chodí? Nejčastěji to jsou majitelé, kteří se rozhodli, že tu společnost chtějí prodat. Často řekněme, že je to za 5-12, protože nastala nějaká situace, nebo prostě k tomu mentálně dospěli, že chtějí tu společnost na někoho převést, v rodině se jim to třeba nedaří, nebo nemají vhodného nástupce, nebo nemají žádného nástupce, proto přijdou nebo kontaktují nás tady s tímto záměrem a my se s nimi snažíme setkat pokud možno osobně a povědět si o něco o té společnosti, o těch jeho motivech, o tom, co by mělo být na konci, potenciálně, kdo by mohl být teda potenciální kupující, prostě probrat tu jeho situaci v tu danou chvíli tak, jak je, a následně, pokud se domluvíme na podmínkách spolupráce, tak pro něj začneme pracovat. Ono tady je důležité asi zmínit i to, že to kolikrát nejsou velké firmy, jsou to opravdu ty malé firmy, mikrofirmy by se asi dalo tvrdit, a i tam ten potenciál k tomu prodeji tedy vlastně je. Potenciál k prodeji vždycky u všeho v podstatě, akorát ho musí vidět ten kupující nebo ten potenciální zájemce. To znamená, ten hledá nějaké svoje synergie a v případě fungujícího podniku vidí, co a jakým způsobem funguje, alespoň do té míry, do jaké má možnost se s tím seznámit. Nemusí tu firmu buď sám zakládat, protože kupujícími kolikrát jsou lidé, kteří byli dříve zaměstnání a nechtějí zakládat společnost nebo nechtějí začínat podnikat úplně od píky, to znamená, převezmou fungující společnost až po firmy nebo strategii, kteří v podstatě kupují část trhu, výrobní kapacity, zaměstnance, případně pro fondy nebo pro ty institucionální klienty, kteří někam alokují svoje peníze. Už to taky děláte nějaký čas. Je tady třeba nějaký případ, na který vzpomínáte nejraději? Těch případů já vzpomínám na všechny rád, na všechny ty, které se povedly tak, jak si majitelé přáli.
Samozřejmě některé se i nepovedly, co se týče potom toho následného převzetí nebo toho, jak to ta společnost nebo ten kupující uchopil, ale bohužel s tím už nikdo nic nenaděláme a je to jejich boj. Hmm. No a jaká je šance třeba, že ten obchod buď teda vyjde nebo nevyjde? Na co se mají vlastně ti majitelé těch firm připravit? Vždycky to může vyjít, vždycky to může i nevyjít. Samozřejmě pokud to nevyjde dnes, může to vyjít i později, ale primárně se musí připravit na proces, který trvá v řádu měsíců. Hmm. A tady s koncem neúplně jasným, kolikrát, jestli to chápu správně? Koncem neúplně jasným, ale v podstatě už se dá říct v nějakých těch prvotních fázích, jestli bude, nebo jestli by mohl být zájem ze strany těch kupujících, protože ta společnost slušně funguje, má nějakou přidanou hodnotu, je v ní co hledat. To znamená, několik měsíců je to proces, co si třeba musí připravit, řekněme, ten majitel té firmy, pokud se teda rozhodne, že do toho prodeje jde. V prvním případě je potřeba v té společnosti trochu uklidit, to znamená podívat se na věci, které by mohly být rizikové, nebo které by mohly snižovat hodnotu. Standardně nebo obecně se tomu říká jako vymést kostlivce. Ve většině případů ty věci jako nestíháte už moc řešit, protože jak jsem říkal, pokud přijdou za 5 minut 12, tak v podstatě hledáte ty nejzásadnější problémy, které by se tam mohly nalézt. Pokud je to připravovaný prodej, tak tam samozřejmě jako máte více času těmto situacím předcházet. Ve své podstatě je to příprava spousty dokumentů, které je potřeba zpracovat, zapracovat pro to, abychom vytvořili nějaký prodejní profil teaser té společnosti a aby jsme byli schopni tu společnost prezentovat těm potenciálním zájemcům. Hmm. A to je zase, jestli to chápu správně, vaše práce, ty potenciální zájemce najít. Ano. Jak je to pro vás náročné třeba v těch jednotlivých případech? Ti potenciální zájemci se dnes je taková doma, že potřeba alokovat někam peníze, to znamená spousta z nich se hlásí sama s tím, že hledají nějakou vhodnou podnikatelskou příležitost, což v podstatě kromě nějakých finančních produktů a různých jiných typů investice je jedna z možností, kam peníze investovat. A další teda, co je, máme vlastní interní databázi registrovaných investorů nebo zájemců o koupi. No a potom samozřejmě hledáme nějaké synergické efekty k té společnosti, to znamená následně oslovujeme společnosti, které by tyhle efekty mohly zužitkovat. Mm-hmm. Ono je to taky samozřejmě o tom, že spousta těch věcí se nepovede, jak už jsme se i bavili. Co jsou třeba nějaké chyby, které ti podnikatelé v tom procesu třeba dělají a možná o tom ani nevědí a nemuseli by ty chyby dělat? Procesu? Toho prodeje. My se snažíme, aby v tom procesu toho prodeje nedělali žádné chyby, to je naše odpovědnost a to je naše práce. Ale je to vždycky nějaká štábní kultura. Jo? Jako když přijedete do výrobního podniku a vidíte, že venku je víc než neuklízeno, tak už přemýšlíte, jak ten podnik vypadá v rámci jeho účetnictví, v rámci jeho fungování. Zatímco když přijedete do podniku, kde je v podstatě pěkně vymeteno a všechno mají poskládané v šanonech, ve skříňkách, tak je samozřejmě, vždycky můžete najít, někdo udělal chybu. A chyby děláme všichni. A pokud ji najdete, tak samozřejmě máte nějaký čas na nápravu a pokud ji napravíte, tak získáváte plusové body. Takže všechno tak nějak souvisí se vším tady v tomto případě. Všechno souvisí se vším, ano. By se asi dalo tvrdit. Už jste potkal spoustu neuklizených firm? Potkali jsme spoustu neuklizených firm, ano. Ale potkali jsme taky spoustu těch uklizených. No ono totiž o to větší práce to pak pro vás asi pravděpodobně je, jestli se nepletu, a že té práce asi v tomhletom směru té poradenské činnosti bude, o tom taky tak nějak nepochybuju. Co vlastně pro vás je třeba, řekněme, nějaká klíčová činnost teda v tom poradenství, pokud se bavíme o tom prodeji těch firem? U těch menších firem je to opravdu zjednodušený proces, kdy pozbíráme ta data, která potřebujeme pro to, abychom byli schopni tu společnost prezentovat. A jsem říkal, tam není jako moc prostoru na to hledat nějaký chyby, protože s nimi prostě musíte jednoznačně jenom pracovat v tu danou chvíli. Samozřejmě je dobré, když o těch chybách nebo o těch neduzích té společnosti víme, protože není nic horšího, když na ně přijde ten kupující,
což v podstatě může vést až k tomu, že o tu investici ztratí zájem, protože to bude chyba, kterou nedovede překousnout, nebo v budoucnu z ní může očekávat jako daleko větší problém. Proč jste se vlastně třeba rozhodl pomáhat těmhletím, řekněme, mikrofirmám, malým firmám, těm, které mají, řekněme, třeba menší obrat v nějakém jako kontextu tady našem, když jsou tady ty velké společnosti, které se třeba taky přece prodávají a nakupují a tam ty peníze jsou určitě větší? No, na trhu v podstatě neexistuje moc subjektů, které by bylo schopno pomáhat nebo chtělo pomáhat tady těmhle malým firmám, byť i ty menší firmy jsou zajímavé příběhy a myslíme si, že by měly vyústit tím pozitivním a správným koncem, což znamená prodejem, protože pro spoustu těch menších podnikatelů a majitelů jsou to peníze, které budou potřebovat do svého důchodového věku, nebo do toho důchodu, aby si mohli splnit ty svoje další sny, které mají a v pohodě si je užívat. Těch příležitostí chodilo kolem spoustu, až jsme teda si řekli, že to chytneme systémově a založíme společnost nebo projekt, který se tady tímhle bude zabývat. Hmm. A jak byste třeba popsal ten uplynulý, asi můžeme teda říct rok 2021 v tomto případě, z hlediska toho, jak se třeba dařilo tomu prodeji těch firem ve vašem případě? Ta doba je v podstatě pořád stejná. Pořád je tady strana prodávající a strana kupující. Že žádný covid a podobně. To tady ještě bude. Ten covid samozřejmě mohl napomoct některým podnikům nebo některým majitelům v rozhodování. Některé podniky se mohly dostat do nějakých problémů, z čehož teda vznikla myšlenka, jestli to raději neprodat, nebo jestli vůbec dál podnikat a řešením by samozřejmě nemohl být ten prodej. Trochu se samozřejmě stížilo to potkávání se, byť spousta věcí se dneska děje v tom onlineovém prostředí, tak pořád ten podnik chcete vidět, pořád děláte vztahový biznis, pořád ten osobní kontakt s tím prodávajícím nebo s tím vaším klientem je důležitý. Hmm. Takže v tomhle se to trošičku stížilo, ale asi to není nic zásadního. Hmm. Ale asi stále platí, že ty firmy se prodávají spíš face to face, než skrze nějaké onlineové nástroje. Ty firmy se prodávají face to face, řekněme ty zásadní schůzky nebo to získávání toho klienta nebo ta komunikace s tím klientem samozřejmě. Nicméně prodej té firmy potom probíhá, takže stejně kontaktujete ty potenciální zájemce e-mailem, telefonicky, různými typy onlineových nástrojů, takže v tom se taky nic nezměnilo. A řekněme, že ta doba, v podstatě ten covid, jak nás donutil do toho onlineu jít, tak jenom urychlila některé procesy a některé přesuny z toho offlineového setkávání prostě do toho onlineového předávání těch informací. Je pro vás třeba nějakým způsobem těžké, anebo vůbec jak k tomu přistupujete, k tomu hledání, řekněme, těch potenciálních kupců? Máte třeba nějakou databázi, se kterou pracujete, nebo ti lidé se vám opravdu hlásí sami, protože už vás třeba znají, protože už jste v tom oboru dlouho? U těch kupujících, ti, jak jsem říkal, hledají, kam investovat vlastní peníze. Ano. Takže ti jsou více aktivní než třeba ti prodávající, ti spoustu věcí zvažují, ale ti kupující hledají ty příležitosti, to znamená ozývají se sami, udělají nám registraci, zadají nějaké vlastní preference a my se pak o tom snažíme ty jednotlivé obchodní případy párovat na ty jejich požadavky. A jsou tady třeba nějaká odvětví, o kterých je větší zájem? Řekl bych, že o výrobní firmy, tam je nějaká větší přidaná hodnota. A v poslední dobou je na prodej spousta e-shopů, byť třeba i v rané fázi, ale i o jiné typy služeb. Takhle, e-shopů jako takových je třeba v České republice hodně. Znáte třeba ty motivy těch kupujících, proč by si třeba měli koupit, dejme tomu, e-shop? Jestli se na ně ptáte, mě vlastně jako zajímá. Pokud jsou to kupující, kteří už nějaký e-shop mají, tak logicky hledají nějaké rozšíření toho svého portfolia, protože mají zázemí, znají to podnikání a hledají nějakou synergii. Nevěřím ale, že e-shop bude kupovat někdo, kdo včera byl někde manažerem a řekl by si, že zítra by chtěl podnikat a e-shop je to správné řešení. Prodáváme firmy.cz, to je web, který jste v podstatě během lockdownu založili v minulém roce. S jakým cílem jste ho vlastně zakládali? Musím říct, že Prodáváme firmy v podstatě máme od toho roku 2015, ale v tom roce 2020
jsme ho vyloženě použili na tu platformu, kde se teda střetává ta nabídka s poptávkou, kde prezentujeme ty naše prodejní mandáty, kde mají možnosti potenciální investoři vidět, co aktuálně máme na prodej. Mají možnost se teda na ty firmy jako podívat i hlouběji a dál a zjistit, jestli je to pravé, to, co potřebují. Takže to je web teda primárně, jestli to chápu správně, pro ty kupující. Nebo je to nějaký matchmaking vlastně v tomhle tom směru, abych to pochopil? Měl by to být matchmaking, ano. V podstatě, aby tam ti kupující chodili, tak tam musí mít co najít. To znamená, na jednu stranu musíte plnit tu stranu prodávajících a potom ti kupující samozřejmě tam můžou přijít, protože se tam mají na co podívat. Mně to přijde tak trochu jako web třeba s nemovitostmi, protože tam samozřejmě není problém úplně vystavit nemovitost tím, že je na prodej. Nevím, jestli u té firmy to je taky stejně bezproblémové, že vystavím zkrátka dobře na odiv, že tady tuhle tu svoji firmičku, kterou jsem tady dlouhé roky opečovával, tak najednou chci prodávat a světe, koukni se na to. Rozumím, ten rozdíl je v tom, že ty podniky jsou tam anonymně, to znamená, ten prodej je stále veden diskrétně, ale u některých typů podniků jako těžko hledáte, koho oslovit, zvlášť tady u těch malých a mikropodniků. To může být opravdu někdo, kdo má 10 milionů a chtěl by si něco koupit, ale vy toho člověka jako konvenčními cestami nemáte jak najít. U těch větších podniků je to daleko jednodušší, protože prostě jdete po té vertikále nebo horizontále a říkáte si, komu by se tenhle podnik mohl hodit. Ale tady nějaký pan Pepa z Horní Dolní prostě v momentě, kdyby chtěl koupit podnik, tak sám hledá a tady má možnost najít. To znamená, narazí na tu stránku a vidí, že tady se ty podniky prodávají a už se může podívat, jestli je tam něco, co by ho zaujalo. Už si může udělat registraci s tím, že pokud bude něco nového, tak mohl o tom jako přednostně informujeme a tak dál. Jak se tomu webu daří? Daří se mu za poslední měsíc, tam máme 3 nové obchodní případy, 4. teďka chystáme. Chtěli bychom samozřejmě, aby to bylo ještě lepší a chtěli bychom, abychom byli první volba vlastně pro ty potenciální prodávající z toho segmentu malých podnikatelů. Taková nutná podnikatelská homepage možná v tomhle směru, pokud teda ten člověk dospěje do bodu, že chce buď nakoupit, anebo prodat. Co jsou, řekněme, nějaké další plány pro vás? Ať už se to týká třeba toho webu Prodáváme firmy.cz, anebo celkově toho vašeho podnikání? Primárně si myslím, že je to rozšiřování té nabídky, s tím spojený marketing a opravdu, jak jste řekl, abychom byli ta první volba pro ty, kteří se rozhodnou tu společnost prodat. Jirko, já vám v tuhle chvíli děkuju za rozhovor. Ještě se podíváme na segment, který tady mají všichni hosté úplně stejný, a to jsou otázky na tělo. Taky vás to nemine. V podstatě po vás potřebuju odpověď na několik otázek, 6 jich je, a to, co možná nejstručnější, moc nad tím nepřemýšlejte, to první, co vás napadne, tak mi prostě řekněte. Bral jste někdy rodičům peníze z peněženky? Nebral. Jaká kniha vám změnila život? Malý princ. Čeho se v životě nejvíc bojíte? Srážky s hlupákem. Byl byste raději extrémně bohatý nebo hluboce zamilovaný? Hluboce zamilovaný, což se mi podařilo. Kolika lidem důvěřujete na život a na smrt? Maximálně 5. A vedete spokojený život? Ano. Jiří Dvořák. Ještě jednou děkuju za rozhovor a díky, že jste přišel. Děkuju, Petře. Naschledanou.